Dneska je první díl aktivní položené na řece. Určitě se během dalších dílů několikrát na řeku vrátím. Budu chytat několikrát na velký řece, pak navštívíme nějakou střední řeku a určitě i nějakou malou říčku. Dneska chytám na Labi, u mě doma v Kolíně. Labe je v podstatě moje rodná řeka, stejně tak jako Kolín je moje rodné město. A tady na tom místě, vlastně v centru města, kde je veliký ruch, sem jezdím rád, jezdím sem mnoho let. Vždycky tady chytám jenom chviličku, protože ten terén je tady hodně těžký, náročný a už vůbec se tady nedá bivakovat. Samozřejmě, že hodně rád jezdím vždycky do přírody, kde jsou stromy, kde je klid. Ale chytání ve městě má taky svoje kouzlo. Minimálně pro mě tady v Kolíně, když tady sedím, tak vždycky si vzpomenu na vzpomínky od klukovských let, kdy jsem prostě začínal rybařit. Samozřejmě si vždycky zazpomínám na jiné historky z mého života z Kolína. Rád se dívám na Kolínský most, hrozně se mi líbí. Když jsem tady na večer, tak se tady rozsvítějí ty neony, ty lampy a kapři tady vyskakují vždycky kousek pod nohama nebo naprostřed řeky a to je opravdu kousíček. Takže ryby mám doslova na dohled. Dneska jsem tady proto, že chci chytit rychle kapra. Chci tady být v podstatě jenom 2 hodiny. Je ráno a já mám záběr. Už mi to jede. To je špatný. To je špatný. Věď z té vásky, věď. Už se to uvolnilo. No, to byl start. Zrovna jsem chtěl začít si připravovat další PVAčka. A přesně vyšla moje taktika, kterou vám ještě popíšu. A teď se musím soustředit na tohohle kapra, protože chytání tady v tom terénu je hodně těžký, náročný, je tady hodně kamenů, vázek. A tenhle kapr už v té vásce byl, ale je to dobrý, už vyjel. Mám 90% šanci, že ho dostanu. No jo, krásný labáček. Tady je trošku proudu, se vrací, tak cítím mnohem větší odpor než u normálních ryb. Nebo spíš zdolávání na rybníku. A je tam první labáček Kolíňáček. Malá rozpustná kulička. Zafungovala okamžitě. Ten je ještě napružený. Podívejte, jak zvedá praporec, hřbetní ploutev. Má ještě v sobě hodně sil. Je to mničák, řekl bych, že je vytřený. Chybí mu pár šupinek. To je právě od výtěru. No a tady na těch kamenech vždycky musí být podložka s vyššíma bočnicema. To je hodně důležitý. Na takovýchhle velkých kamenech nebo v podobném terénu nebezpečným nikdy kapra nepřenáším ruce a nepouštím do vody z ruky, ale vždycky takhle v podložce. A
podložku opatrně naklopím a kapra tam bezpečně pustím. Abych byl perfektně úspěšný na krátké vycházce, tak musím dobře ryby lokalizovat. Musím dobře řeku znát, musím vědět, kde, v který období se ty ryby vyskytujou. A jelikož je teď konec května, období, kdy se ryby vytíraly, některý se ještě budou vytírat, tak ryby vždycky při výtěru kapři jedou proti proudu do mělčích vod, cestou navštěvují všechny zátoky nebo ramena, kde je mělčí voda, teplejší, kde jsou kytky, ale část ryb vždycky doplave až k jezům, do té proudnější vody a nechají se tady nachytat. Takže přesně to jsem já udělal. Takovýchhlech jezů je v České republice stovky, možná tisíce, takže každý má možnost si to vyzkoušet, protože všude to funguje stejně. Já tady v Kolíně tu naší hříčku krásnou, labskou, mám hlubokou 5 metrů. Je tady jedno místo, kde to trošku jde nahoru, to je zhruba uprostřed. Tady, kde se ten proud vrací, tak je to zase vymletý za ty roky. Tady určitě hloubka 5 metrů, ale přímo přede mnou z té hrany to padá zase do 5-6 metrů, možná i víc, dost dlouho to olovo padá. Ale ty ryby jsou tady všude. Už jsem viděl ryby dole pode mnou, tady pod břehem. Viděl jsem ryby skočit i přímo pod mostem. Takže přesně se potvrdila moje zkušenost. Ty ryby tady jsou. A já si je tady pěkně budu chytat. Já chytám v tišinách, ale jsou tady různý vracáky. A tady pod nohama se ta voda vrací zpátky a když ten kapr vjede tady do toho proudu, tak samozřejmě hned to nabere větší sílu, proto se začne ohejbat. A je to krásný souboj. Ještě kousek, pojď, pojď, pojď. Ještě, ne. Ještě kousek, a. A je můj. Plán mi vychází. Chtěl jsem chytit rybu do pár minut a ono se to povedlo. Neskutečný. Je to mlíčňáček. Je vytřený, úplně pohublej. Tady na hlavě ještě cítím třecí vyrážku, to mají hlavně mlíčňáci tady v oblasti skřelí. A je to opravdu jenom chvilička a pak jim to rychle mizí. A už to mizí. Ale někdy jsem chytil kapry, že to mají skoro jako cejni, ale jenom tady na těch skřelích a pod skřelema. No tak jo, tak ho dopustit. Pěkně se nám rozpršelo, jsem se schoval pod takový převislý javůrek, to hezká střecha. Ale nechce se mi domů, protože cítím, že ještě nějaký ryby rychle nachytám. Na většině revírech, když chytám, tak používám slabší vlasce, protože potřebuju dál nahazovat. Ale na Labi a na řekách, obzvlášť takovýmhle terénu, nikdy takovýhle vlasec se nesmí používat. 25, 28 je veliká nezodpovědnost, protože v každé řece jsou vždycky překážky, kameny, naplavené stromy a je tam hodně velká pravděpodobnost, že s tenčíma vlascema se ta ryba utrhne.
Takže já jsem si včera namotal 35. Tady už mám prázdnou špulku. Kmenovku jsem dal 35. Nejtenčí vlasec, který bych doporučil, je průměr 30 mm. Nakonec samozřejmě ujímaný vlasec 30 až 50. Někdy se dělá, že se použije 40 vlasec v celku a potom už se nepoužívají ty šokáče nebo ty ujímaný vlasce. A tohle je hodně důležitý. Mně už se to teď u těch pár ryb potvrdilo. Cítil jsem, jak mi to tam dřelo o kameny. A kdybych tam měl slabší vlasec, 100% bych tu rybu utrhnul. Takže tohle je důležitý. Když chytám na laby, anebo na řekách, na tokoucích řekách, používám olova hranatějších tvarů, buď to různý kostky, gripy, nebo tady mám od Trekru flat pier. Jsou to takovýhle krásný olova. Já na jednom prutu mám navázanou klasickou závěsku, kde mám flat, a na druhý prut jsem si navázal inline olovo flat. Často kapraři mezi sebou diskutují, jestli je lepší inline olovo, anebo jestli je lepší závěska. Říká se, že inline olovo lépe kapry zasekává, protože obratlík je okamžitě v těžišti toho olova. Ale z mých dlouhodobých zkušeností musím říct, že v tom nevidím až takovej rozdíl a nebojím se použít obě dvě montáže. Obě dvě jsou určitě účinný. Inline olovo flat od Trekru má ale jednu pěknou vychytávku. Dá se totiž měnit, aniž by jsem musel přestřihnout vlasec. Když chytám na laby, někdy se stane, že se mi zvětší průtok a olovo, které používám, třeba 100 gramů, mi začne díky většímu průtoku cestovat pryč, takže tam dám třeba 130. A udělám to úplně jednoduše, že si vytáhnu trubičku z toho olova, to olovo je proříznuté, takhle jednoduše si to vytáhnu, vezmu si těžší gramáž, nasadím na vlasec, trubičku vsadím dovnitř, do trubičky dám obratlík rychlo výměný, nahoru si dám převlek a je to rychle hotový. Samozřejmě, že potom, když zbalím pruty a nechci to stříhat a nechci, aby mi olovo poškodilo blank prutu, tak to jenom vytáhnu, to samotné olovo, dám to pryč, aby prut nebyl poškozený. Takže skvělá vychytávka od kluků z Trekru. Tak stejný scénář. Nestačil jsem si nahodit druhý prut a už mi vyjel ten první. Asi budu chytat jenom na jeden. Přišla malá přeháňka, skvělý divý počasí, kapři spolupracují, tak si to tady asi prodloužím dneska, abych mohl chytit nějakého lepšího. Pouštěčka. Ten mě pohodil.
už zase v tom proudu, hned je to cítit. Tak. Jak tam plandá ta jahůdka. Nejde vysvednout podběrák na tu bílku. Teď mi tam takhle najde. Šup! A je tam. Tak to jsem udělal výborně. Všechno funguje jak má. Teď se mi tady ukázal kapr. Já nemám nahozeno, takže žádný vykecávání. Rychle pustit, nahodit, pokračovat. A tady jsem si všiml, že má takovou tukovou bulku. To je neobvyklý. Vypadá to jak klíště. Takovýmhle kamenitým terénu se těžko staví stojan, tak používám dvě vidličky, které jen tak ledabile strčím mezi kameny, ale tak, aby samozřejmě držely. Je důležitý, když tam mám prut položený, jenom takhle jednoduše, aby brzda na vijáku byla hodně volná, opravdu maximálně volná. Potom si jinak koleduju, kdybych zapomněl to povolit, že mi kapr při razadním záběru ten prut strhne do vody. A co je ještě hodně důležitý při chytání v takovémhle kamenitém břehu, protože tyhle ty kameny jdou ještě daleko do vody, tak v žádném případě nepoužívám beklet. Tak, jak je všude dávám, tak, jak všude říkám, používejte bekledy, tak tady v žádném případě beklet dát nemůžu, protože on by zapadl mezi tyhle ty kameny a už by se ten prut nedostal ven, musel by jsem to přetrhnout. Takže na řece dávat bekledy tam jenom, kde nejsou takhle těžký terény. Mám pro vás důležitý tip. Když přijedu na ryby a chci chytit rychle kapra a jsem si jistý, že na tom místě jsou, tak po příchodu nikdy nezakrmuju ani raketou, ani kobrou bojlízem, protože na té divoké vodě bych si ty ryby rozplašil. Vezmu si pouze návazec, udělám si PVAčko, zakapu Lumixem a pod háček použiju rozpustný bojlíz z dozičky. Teprve když chytnu jednu rybu nebo druhou, tak si vezmu kobru a začnu zakrmovat, ale zakrmuju naší řadou atraktiv, což jsou rozpustné bojlízky. A další tip je, čím menšíma kuličkama budete zakrmovat, tím si ty ryby budete méně plašit. Takže tady na tu vzdálenost můžu použít klidně i 15, samozřejmě když je to dál 100 metrů a víc, musí se použít 24, nebo když fouká vítr, ale zakrmování malýma kuličkama málo plaší kapry. Chtěl jsem si to tady ještě prodloužit. Déšť by mi ani tak nevadil, ale vedle začali vypouštět čističku nebo kanály, možná, že nestíhá ten přívalový déšť, který přišel. A sebou to nese takovýhle dobroty, takže já když to tam nahodím, tak za 3 minuty se mi to obalí tímhletím a nejde to tam udržet. No, to se nedá nic dělat, to je řeka, vždycky přinese nějaké překvapení. A já jsem ale spokojený, chtěl jsem to
chtěl jsem chytit rychle pár ryb, to se mi podařilo. Věřím, že bych ještě nějakou chytil. Takže když zapomenu tady na to, tak jsem s dnešním ránem maximálně spokojený a příště zase na nějaký aktivní položený. Mějte se.